3, 2, 1 a skáčeme. Krásnou šipku, Franklin. A... Čau, vítá vás Lamesa u nového videa a v dnešním videu si dáme takovou výzvu, že budeme muset najít pod vodou rostlinu pejot, kterou když sníme, tak se přeměníme na zvíře. A budeme to teda hledat pod vodou, oni ty rostliny jsou i jinde, ale myslím si, že pod tou vodou by to mohlo být takový zajímavější. Takže jdeme na to. Já si myslím, že když to je pod vodou, takže by si možná Franklin mohl vzít nějaký trošku jiný oblečení, protože přece jenom tohle se úplně do vody nehodí. Takže podíváme se, co tady v šatníku má. Teď to teda nevypadá úplně do vody. Tady má na motorku, tady má triatlon, jo. A pak tady má nějakou, v překladu, potápěcká země, nebo co to je. Takže si prostě vezme to. A jo, má i sluchátko dokonce. A v tady tam se budeme dneska potápět. Ta rostlina pejot, neboli pejot kaktus se tomu taky někdy říká, se nachází tady takhle u ruského kola. Já to tady mám takhle jako zhruba označený, kdyby to mělo bejt. Myslím si, že to je takovej ten jeden z nejznámějších těch pejotů. Takže máme tady auto, tak asi pojedem autem, naším bufalem zeleným. A já se tam teda ještě dám waypoint, zhruba dejme tomu sem. A mezitím si teda řekneme plán, je to tam teda u toho ruského kola, jak jsem říkala, já doufám, že to nebude moc hluboko, protože jak jistě asi víte, tak, ježiš, mě jsem tady nebourala, nevadí, jak jistě asi víte, tak ona, ta postava moc dlouho jakoby pod tou vodou nevydrží, jo, že vlastně tady, jak máme dole ty životy, tak teďka, jak tam máme úplně vlastně vpravo takovou tu žlutou čáru, linku, tak vlastně to se nám v té vodě přemění nějak na světle modrou, myslím, a začne to nějak ubíhat, no a když jsme tam už dlouhou dobu, tak teď, jak tam máme tu nejdelší zelenou linku, tak v podstatě to jsou ty životy a pak vlastně můžeme i zemřít. Takže já nevím, jak to bude hluboko, já si spíš myslím, že hlavní problém bude ten, že jak je tam i pod tou vodou poměrně jakoby tma, takže to tam neuvidíme, protože já nevím, jestli jste to někdy viděli, ale on ten pejot je takovej jakoby malej, takový zelený, takový jakoby zelený květináček a z toho roste taková bílo-růžová jako kytička. Nebo tak, tak zhruba to jako nějak vypadá, takže spíš, jak si tak říkám, si myslím, že bude problém jakoby to najít, jo. Takže, ale mám ještě jako v záloze, kdyby nám ten vzduch jako nevycházel, tak mám ještě v záloze takovej jeden jakoby návrh, kterým by se to dalo poměrně jednoduše vyřešit, ale nejdřív to zkusíme takhle jednoduše a uvidíme. Tak, už se teda blížíme, já to takhle vemu tady asi jako přes celý, už možná zabrzdíme, nebo opatrně, my jsme byli rychlejší, hlavně abychom někoho nepřejeli, přece jenom tady úplně jezdit nemá a chodí tady hodně a pardon, pane, dobrý, tak žijete, tak to je důležitý, tak já už tady asi vystoupím a máme tady náš potápěcký, to je to oblečení potápěcký a tady prodávají párky v rohlíku, tady pán dokonce i bubnuje. No, tak to je krásný. A dokonce tady máme i dalekohled. Když můžeme se ještě pokochat předtím, než tam skočíme. Ale teda nevím, jestli bude teď nějaké konce vidět. $1, máme tady krásný výhled na takovouhle lodičku. No, já si myslím, že to je jako pěkný. No, takové. Tady máme letiště, vlastně už bojky. No, je to pěkný, takže takhle jdeme pryč od toho. A já teda půjdu, jo, tady ještě jako loví ryby, jo. Aha, dalekohledy máme tamhle i nahoře a tady pánové loví ryby. Tak to mě zajímá, jestli něco chytnu, až se vrátím, spíš si myslím, že ne. Tak zkusíme jít jakoby co nejvíc jako pod to, nebo jakoby takhle, takže já si myslím, že tady by to mohlo nějak být. A asi teda, myslím si, že nemusíme na nic čekat a jdeme do toho. Takže 3, 2, 1 a skáčeme, krásnou šipku Franklin. A jdeme hledat rostlinu pejot. Počkejte, já se trošku budu orientovat tady tím mým bodíkem. Já si to teda dám i waypoint. Jo, ono to ani nejde, jak je to blízko. Takže jako předpokládám, že to bude takhle někde tady asi u těch kamenů nebo jako na těch kamenech. Což je celkem blbý, protože ty kameny jsou zelený stejně jako ten pejot. Musíme se teda hlídat ten vzduch. Aha, nic teda tady nevidím, už asi jdeme nahoru, protože ono už to, jak vidíte, začalo takhle blikat. A pak to už je blbý, to už nám to dochází. Takže necháme Franklina v klidu nadechnout. A já teda zkusím jít tady k těm tyčím, jako k tomu molu, takhle přímo pod to, ale já si spíš tady myslím, že by to mělo být mimo toho mola. Ale uvidíme, jak to vyjde. Tak tady možná mezi tím křovím, ono to je fakt jako po každý, jinak nejde se tím nějak jako orientovat víc. No, jako tady plavou sice ryby, jo, ale ryby úplně teďka mě nezajímají, sice tam ty rybáři, co to lovili, tak to asi jo, ale
No já vám teda řeknu, že asi jako úplně nic nevím. Počkejte, tady není to, ne, to je asi, to je jako kámen, to je struktura kamene. No, dáme si ještě jeden pokus a potom dáme asi ten můj záložní plán, který vám řeknu hned po třetím pokusu, který právě teďka zkouším. Takže zkusíme takhle ještě někde jako mezi těma tyčema a u těch kamenů, já teda fakt nemám, ale nemělo by to být jako od toho mola někde daleko. A zase myslím, že přímo takhle asi ne, takže... Takže asi... Si úplně nic nevidím. No, už nám to zase bliká červeně. Rybky plavou hezky. Každopádně, můj záložní plán je ten, že já tady nějakou dobu už mám koupený tohleto, tady ten, tady tu ponorku, ono to teda jakoby je koupený od Trevora, ale můžou to vlastně využívat Franklin a Michael. A vlastně my, když z té ponorky vyskočíme, tak budeme mít šnorchl, který my potřebujeme na to, aby jsme pod tou vodou vydrželi díl a aby jsme tam vydrželi díl a prostě aby jsme se nemuseli vynořovat. A v případě, když teda budeme mít tu ponorku, tak ona ta ponorka i svítí. Takže na to i líp uvidíme. Takže si myslím, že to bude lepší, ale samozřejmě musíme se tam nějak dostavit. A tím, že už jsme dneska po silnici našim bufalem jeli, tak si myslím, že bychom mohli teďka vyrazit tadyhle člunem, který tady takhle právě jsou u toho mola. Takže já tam teďka doplavu, víte, že tam jsou různě barevný, já si asi vezmu ty síšárky, protože jsou rychlejší. Já si třeba vezmu ten žlutej, ten je celkem nejbliž. A dojedeme teda tam, je to trošku dál, ale ono tady ty čluny jezdí celkem rychle, takže já si myslím, že to nebude nějak jako dlouho trvat. Takže já na to nasednu. Tak jo. A máme to takhle krásně v první osobě. Můžeme si třeba pustit i rádio. Tady třeba rádio Los Santos. No, můžeme, ale asi tam necháme zvuk motoru. Tak jo, takže já se vám ozvu, až budu na té lokaci, jak jsme si zaznačili, je to někde u Paleto Bay, tam blízko. Takže až tam budu, tak se vám ozvu. Tak jo, takže já už se tady blížím, já vždyť se mám napoudala, tady k ponorce. A já jsem si tady zapla tady to španělské rádio, který tady poslouchám. Jsem tady najela na nějaký kámen, nebo co? Ale naštěstí dobrý. Ono tady, když jsou takový maličký ostrůvky, vím, že snad i na jednom ostrůvku je nějaký jako příbytek menší, ale nikdo tam nebydlí. A já už se teda blížím, takže... tady opustíme tady ten šlum a sedneme do ponorky. Musím říct, že jsem cestou sem viděla několik žraloků. Počkat, teď jsem to možná nepřejela, jsem to už, já už jsem to přejela. Několik žraloků jsem viděla, takže musím dávat pozor, až se tam budeme potápět, aby nás nesežrali. Tak jo, takže jsme tady a já koukám, že tady máme ponorku a ještě tady ten člun. Takže teď možná uvažuji, že si spíš vezmu tady ten červený člun, protože ten bude rychlejší. Tak jo, takže já si vezmu tady ten člun a má tady taky rádio, výborně, tak já si zase pustím své španělské a dáme si tady zase waypoint přímo takhle, zhruba sem. No a já se nám zase ozvu, až se budeme blížit tam, odkud jsme vyjížděli. Tak jo, takže já jsem zase tady u ruského kola. Mám šnorchl, takže výborný. Ten šnorchl i svítí. Takže já doufám, že teď už ten pejot najdem. Takže, jak vidíte, taková blbost, takový pejot, maličkej. A jakou to dá práci na přípravu. Tak jo, takže se jdeme hledat jako zhruba v těch místech, kde jsme to hledali předtím, protože já si myslím, že přesně právě tady by to mělo někde být. A. No, tak tady to není, tak počkej, jdeme hledat dál. Máme samozřejmě několik možností, kde by to mělo být. Je fajn, že už nemusím prostě myslet na tyhle ty prostě na ten vzduch můj, že prostě tady můžu si tady plavat klidně třeba 2 hodiny, abych to našla, což jako se bojím, že tak budu, protože prostě tady by to mělo někde být a já teda nevím, jak by. Je taky možný, což se taky samozřejmě může stát, že jo, sice GTAčko už tady je 7 let, no, 8 let starý a prostě je tam
tady to ne. Je tam několik jako easter eggů, takže je možný, že prostě nějaký tyhle, že nějaký z těch pejotů nemusí být tak, jak to Rockstar Games dává najevo, jo? Takže já tady teda osobně nic nevidím, což mě docela štve. Já jsem tady kvůli tomu najela tolik kilometrů ve vodě a nic tu není. Takže já bych to asi pojala tak, že bych dala i nějakou výzvu vám, pokud hrajete GTAčko a baví vás prostě hledat různý takovýhle věcičky, třeba i pod vodou, ježišmarja, ten člun ujel až tam rozadu, no to nevadí, a baví vás hledat takovýhle různý věci, třeba i pod vodou nebo takhle, tak můžete mi s tím trochu pomoct a až to třeba budete hledat, tak mi do komentářů pod tohleto video napsat, jestli jste to teda našli, anebo jestli jste to nenašli, aby jsme rozluštili to, jestli to je nějaký easter egg nebo ne. Je samozřejmě možný, že jsem tady kolem toho už několikrát proplula a že jsem prostě jenom slepá. Takže to bych ráda zjistila a budu ráda, když mě v tom pomůžete. Tak jo, takže já si myslím, že by to teda bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, dejte like a odběr a taky budu moc ráda, když mě dáte nějakou tu zpětnou vazbu dolů do komentářů. Tak jo, takže ahoj! Thank you.